mluvíme o 6 miliardách, tuším, že to přesné číslo je asi 6,4 nebo 6,5 miliardy, tak hovoříme o tom, co je explicitně známo a co bylo vyjednáno i minulý rok ve státním rozpočtu a vycházíme předminulý, ano, pan premiér si to pamatuje ještě jako ministr, protože prostě se nezměnilo legislativní prostředí ani faktické čerpání těch služeb na úrovni regionu. Čili my jsme dnes zdvořile vládu upozornili na částku, která odpovídá realitě, kterou platí kraje, ať už ve vlastních pobytových zařízeních nebo na tzv. Terénní sociální služby. A řekli jsme to preventivně pro případ, že by ve státním rozpočtu byla cifra nižší, protože to by samozřejmě mohlo znamenat z hlediska financování sociálních služeb v regionech České republiky problém. Ale takto teď ta situace nestojí. Není napsán návrh státního rozpočtu, my nemáme černé na bílém žádný oficiální vládní dokument, abych se tady rozčiloval, třískal do pultíku a říkal, že budu darovat naše krajské domovy důchodců i s jejich uživateli vládě. Tak daleko jsme dnes nedošli.